Takže jo, dobré ráno. Já na sebe hodila 3 vrstvy, protože už se mi to nevejde do kufru. A mám zbaleno a Erasmus může začít. Já a moje 2 obrovské kufry a asi 10 vrstev oblečení jsme teda dorazili na letiště v Krakově. Já už jsem tady našla místečko, kde můžu pracovat, mám tady židli, zásuvku, vytala jsem si počítač, dala jsem si hodně důležitou věc, a to je kafe. Kupodivu nevypadám zase tak hrozně, jak jsem čekala, že budu vypadat. Šla jsem spát asi o 10:30 a stávám jsem teda 3:30 ráno. Hodil mě rodiče do Ostravy a jela jsem autobusem z Ostravy tady do Krakova na letiště. Je 7 ráno a letí mi to až 11:45, takže mám docela čas, takže chci se stříhat včerejší a včerejší vlog. A zkusím vám to dát online, když to máte. Popravdě, jako jo, vědomuju si to, že prostě odjedu, ale musím říct, že jako asi mi to úplně jako nedochází, že to je na tak dlouho. Já si pořád říkám, jako jedu a přijde mi, že jako jenom jako dovolenou. Týdenní, dvoutýdenní, když to mi odpovídá to množství toho oblečení. Ale asi mi to prostě pořád nedochází a dojde mi to až v tom letadle, kdy se samozřejmě spustí potoky slz. Tak jo, já jdu teda pracovat, opadím se na ty vrstvy, ať se tady neupeču a mám teda docela dost času. Já už mám teda dostříháno, že mi se to nějak zvládne tady na tom internetu na letiště nahrát. Měla bych se asi nasnírat, protože jsem měla nějaký hlad na jezení, nebo necítím se, že bych potřebovala jíst. Jsem taková jako, mám žaludek na vodě. Pořád hlásí něco. No, když se modlím, ať prostě ty kufry jsou v pohodě, takže tam mám v plánu suverénně nakráčet. Jako by se nechumelilo, že je to všechno v pohodě, že přece 22 kg vůbec nevadí, tak víte, jak mi to vyjde, držte palce. Jedna část už je teda za mnou. Měla jsem 21,7 a pan ani nemrkl, hezky jsem za něho usmála, pozdravila ho a tvářil se, že se vůbec nic neděje. On taky tvářil, že se vůbec nic neděje, takže jo, dobrý, prošla mi nadváha, já jsem ten kufr dala a najelo tam 27 kg. Tak jsem se hrozně lekla, že ta naše váha váží blbě doma. Naštěstí potom to spadlo na 21,7 a jsem v pohodě. Teď hlavně by mi nezvážili příručák a myslím si, že už to dneska nějak zvládnu. Let byl, řekla bych, trošku nekonečný, ale už jsem tady.
teda šílené horko. Venku je 16 stupňů, takže okamžitě, co mi dorazí kufr, spíkám všechny ty svoje vrstvy. A teda prošla jsem jenom kousek venkem a je tam nádherně, svítí sluníčko, tak aspoň tohle mi udrží moji náladu, doufám, trošku pozitivní, protože samozřejmě jsem trošku smutnila, ale tak to k tomu prostě patří, k tomu odjezdu z domova a tak. Tak já jdu rychle najít záchod, protože ty kufry stejně nebudou úplně hned a je tady teda o hodinu méně než v České republice a je tady teda teď 14.30. No, na to, že jsme letali později, tak celkem dohnal po té cestě a já jsem se snažila pracovat, stříhat vlog a čekala jsem, že třeba chvilku trochu spát aspoň a moc jsem toho nenaspala, aspoň teda přestala bolet hlava, takže pozitivum. No, takže zatím první pocit je fajn, já jsem tady už v portu na letišti byla, totiž v létě, takže časně vím, kde mám jít, takže to je fajn a mám naštěstí ještě čas na ten vlak, který mi jde až o 6:30, myslím. Myslím si, že by právě ujel vlak, ale asi mi to vůbec ani nevadí, protože tady naprosto nádherně, svítí krásně sluníčko. Já vytahuji sluneční brýle, sundala jsem si všechny vrstvy, nechala jsem si jenom tričku a koženku. A pořád se ještě peču, protože jsem samozřejmě přijela z -7 stupňů a na tohle vůbec nejsem zvyklá. Takže jo, já jdu čekat na metro, které mi jede přímo na nádraží a tam se teda zkusím zeptat, jestli bych se nemohla vzít dřívější vlak do Coimbry. Ku podivu nešek, musím zaklepat, všechno jde podle plánu, všechno se daří, mám z toho radost. No, víte, jak úplně kruje pod očima, no, rozmazaná řasenka. Ale to je prostě realita, no. Smanko to je. Moment. Tak, je to lepší. Takže první point je, že jsem hrozně překvapená, všichni tady mluví anglicky, nebo s těma lidmi, co jsem se zatím bavila, tak všichni mluví anglicky, což je hrozně fajn. Druhý bod, ale tenhle je moc povedený, je to, že nemůžu si vzít dřívější vlak, protože už je vyprodaný a musela bych si koupit za 12 euro lístek do první třídy a za tu ušetřenou jednu hodinu to asi úplně nestojí. Sice mám dva kufry, ale mě tady pro nějak jako projít kolem, nebo tady jenom sednu a budu se prostě vyhřívat na tom sluníčku, protože tohle je nádhera. No, takže nevadí, pojedu vlakem, co jsem měla a tady projdu, ty domečky jsou úplně úžasné. Tohle vlastně za mnou je vlakové nádraží. Tady jsou úplně takové krásné malé domečky. Dívejte se na to sluníčko. Jo, a pořád mi nedochází, že tady budu žít půl roku. Pořád si připadám, že tady nový letě. Já už jsem tady na nástupišti, přijdu vláček a jdu teda hodinku a nese do Coimbry, a začíná mít teda pěkná zima, takže už jsem zase zpátky navlíkla a tady je vlak. Večera, jsem konečně dorazila tady na ubytování. Je to tady moc hezké, přivítali mě Španělky, pomohli mi s kufrem nahoru, jsou hrozně fajn, povídali jsme si, ukázali mi byt je úplně krásný a asi vám ukážu teda až zítra, protože jsem naprosto vyřízená. Vzala jsem si teda ještě taxíka, abych se tady nějak dostala, protože to ubytování je na kopci a tahat ty dva kufry do kopce 15 minut bych asi nedala. I tak mě bolí ruce, nohy z toho tahání těch kufrů, ale zvládla jsem to. Ještě mi teda majitel bytu napsal, že i když se pokojíček měl uvolnit ten můj až za týden, takže už zítra bude volný. Takže jsem tady takhle jako na provizorním, mám tady madraci jenom na zemi a spím tady jeden večer takto. Dorazila mě teda zpráva, že tady je strašně pomalý internet. Chtěla jsem vám nahrát vlog, ale asi to vůbec nepůjde teda. Což mě samozřejmě štve vzhledem k tomu, že chci tady nahrávat videa z tohle ubytování a jestli to teda nepojede, tak nevím, co budu dělat. Ale tohle budu asi řešit někdy jindy, teď spíš na mě dopadá ta nálada tím, jak jsem nevyspala a jak jsem má tím taxíkem a viděla jsem ty ulice, tak jsem si říkala do prčic, a ne, co ti to zase napadlo. Tady teď budeš žít půl roku.
Moc si to jako nedokážu zase představit, ale to jsem si nedokázala představit ani před 3 lety na Maltě. Schválně vám tady dám klip ze svého prvního dne na Maltě, z mého vlogu před 3 lety, jak jsem se cítila na Maltě. Vůbec si neumím představit, že tady budu 5 měsíců mít. Je tady krásně, ale doma je doma, no. Že mi zase začíná dolehat nálada, že mi všechno chybí a že jsem tady sama a že je to dlouho, no. Tak uvidíme. Takže moc dobře vím, že když jsou prvotní pocity vždycky špatné nebo takové zvláštní, tak na ně člověk nemůže dát a ten naraz mu se vždycky nějak vyvede. Je teda šílené, že tady budu 6 měsíců. Pořád mi to nedochází. No, tak já jdu teda nějak odpočívat. Pořádně se vyspat, vysprchovat a věřím, že zítra budu mít trošku pozitivnější myšlenky. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, že se mnou trošku prožíváte a já se zase budu na vás budu těšit u dalšího videa. Pa, pa.